uvádí seriál Pat a Matt. Natírají podlahu. Tak no, krásně, už tam není prach, doufám. Všechno to vyčistíme, ať máme doma uklizeno. Ježi, sakra, sakra, sakra. Snad to nezbudilo to seda. Tak, myslím to, ježiš, ne, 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 ven, pryč, pryč, dostan se pryč. Sakra. No, tak to musíme natřít. Tak. Tak se mi to líbí. Krásný. Dáme si to necto. A můžeme jít dál vysát. Ježiš, ne, sakra. To snad ne. Mně tam spadla ta barva. Ach jo, takováhle čmouha. No, ta skříň je těžká jako svině. Nejde to, tak zádama. Tak dobrý, pojď, pojď, pojď. No to si ze mě už děláš. Fakt, ty vole. Co bych s tím tak měl udělat? Co máme ve sklepě? Nějaký barvy, kelímky. Tak, nožíky. Tak, hezky to otevřem, podhodím do hajzlu. Tak. A nic. Ježiš, cigáni. Jo, aha, to je pád. To mi chce. No, čau, hele. Proč jsem já chci to, no, vidíš prostě. Čum, jo. Tady je plechovka. Tak, natřeme podlahu. Tak, hezky. No, to si už ze mě děláš normálně prdel dneska. Já mám dneska blbej den, ach jo. No a ještě se mi nahnu v obraz, aby to nebylo málo. Tak, přetřeme skvrn tu čmouhu. Tak, smetáček a lopatku. No, tím se to stírá už líp. To je krásný. Tak, tady ten skvělej montovač na natírání podlahy. Tak, a dáme natírat. Tak se mi to líbí. Kytku dáme pryč, skříně dáme pryč. Všechno se to plní. Tak, skříně. Ježiš, to tam dá blázen. No a co? Tak, hezký to natřeme, tak nalijeme barvu, tak se nám to líbí. Další, no nádhera. Tak, no to si děláš srandu, cigáni mi ukradli barvu, Romové jedny. Já bych je musel zabít, ježišmarja. On to není zaschlý. Co chceš? Ježiš. To zase je. Já už mám dneska plný zuby. Hele jo. Čekej. Hned. Tak na. Pojď. Házej, kámo. Tak, na, ne, nedosáhnu na to, kůrník, šopa. Ježišmarja, ty seš inteligent, ty vole.
Přemýšlej. Tyhle, motorovka. Konečně něco užitečného dělá. Nůžky, jo, hele. No, krása. To berec, výborně. Tak, dej mi tam barvu. A můžeme dál natírat. Tak krása. Akorát ten poberec tam je vidět. No tak ho přitluče. Ježiš, barva. Sakryš. Ježiš, a. Čum, jo. Přetřel ty ten poberec. Tak. Takže máme to berce do bejváků. Tak. Natřeme hezky. Tak. Šmaria. No do prdele. To je dneska den. A za všechno může blbej květináč.